Dobrý den, já se jmenuji Pavel Maurer, zabývám se gastronomií, jak je vidět. Mám být stručný, takže vám musím říct, že YouTube znám. Mám tam pověšeno spoustu obrázků z našeho Prague Food Festivalu, který organizujeme. Baví mě jídlo, baví mě, že to je teďko i v češtině, nebo že to bude v češtině, protože si na tomhletom YT vyhledávám exotické názvy ryb. Chci vědět, jak vypadají, než mi přistanou na talíři, jak se připravují různá jídla. To mě hrozně baví a baví mě, že existují prostředky, které mě usnadňují orientaci ve světové i naší gastronomii.